Malfini jsem poznal ještě dřív, než jsme spolu zahájili spolupráci. Je to inspirativní společnost. Potkal jsem tam pár lidí, se kterými jsem si moc dobře rozuměl, a když přišla nabídka ke spolupráci, vůbec jsem neváhal. Košile, to je téma, kterým se zabývám už dlouho. Když přišla možnost obohatit portfolio značky Malfini o pánskou a dámskou košili, bral jsem to jako výzvu, kterou jsem rád přijal. Design, to je vyvažování mezi vzhledem a funkcí, dvěma veličinami, které definují každý předmět. A co je specifické pro oděvní design, tak to je použitý materiál, který vypadá tkanina, která nedrží pevný tvar. A za druhé je to také člověk jako uživatel, který dává oděvu tvar a výraz.